Nora Jenčušová neváhala, nemá co ztratit. Tahle závodnice, která hájí průběžné osmé místo. Dária Pikulík vyrazila za ní. Nora Jenčušová stále sice s minimálním, ale přece jenom náskokem. Velmi pracovitá a aktivní závodnice ze Slovenska. Teď vypadá, že se jí daří ten útok. Minimálně na 5 bodů, možná z toho vykápne i 20, třeba přijede nějaká skupinka. Za ní vyrazila Dáša Hejhalová, která ohrožuje závod juniorek. V závodě juniorek, jak už jsem podotýkal, vede Anna Jaborníková 82 bodů, 78 bodů Gabriela Bártová. Dáša Hejhalová má bodů 52 a v případě, že by ten únik dotáhla až do konce, tedy dojela celý peloton, dostala by se v juniorkách na třetí místo. Ovšem Dáša Hejhalová v těchto okamžicích se vrací do pelotonu, takže stále jenom Nora Jenčušová je před pelotonem. Nora Jenčušová, za kterou vyrazila Karolina Karasjevič, což pro Noru Jenčušovou dozvonění není žádná dobrá zpráva. Karolina Karasjevič, Nora Jenčušová, ale mílovými kroky se k Noře Jenčušové blíží Dária Pikulík. Takže Karolina Karasjevič, Dária Pikulík, Nora Jenčušová. Peloton tam přivádí Jarmila Machačová, která si veze v závěsu Petru Ševčíkovou. Karolina Karasjevič, Dária Pikulík. Dále to byla Lucia Pietřak a jeden bod za úsilí si odváží Nora Jenčušová. Vše pospolu. Minimální ztrátu zaznamenala Dária Pikulík. Ona má opravdu luxusní náskok. 14 bodů. A jenom malinko se k ní přiblížila Karolina Karasjevič. V tomto okamžiku tedy 163 bodů. Dária Pikulík, Lucia Pietřak má na druhém místě bodů 150, promiňte, Karolina Karasjevič má na druhém místě 151 bodů. Ženy a juniorky teď zkouší, jak pomalu se dá jet na brněnském velodromu bez pádu. Zkouška adheze a vektoru. Toho využívá Klára Filipová z pražského kova, za kterou se vydává Ferena Eberhardt. A zvoníme, takže na scéně po zdvižení Karolina Karasjevič si veze Gabrielu Bártovou. Což nemůže nechat jen tak Anna Jaborníková,
Karolina Karasevič, Dária Pikulík, tak to najíždí Polky. Dária Pikulík, Karolina Karasevič, Gabriela Bártová a Anna Javorníková. Dária Pikulík, Karolina Karasevič, Gabriela Bártová a Anna Javorníková vyválčila ten jeden bod. Gabriela Bártová umázla jeden bod, takže ztrácí 3 body na Annu Javorníkovou v boji o vítězství v soutěži juniorek. A Dária Pikulík, ta naopak před Karolinou Karasevič, upevňuje svoje vedení. O 14 bodů vede Dária Pikulík před Karolinou Karasevič, ale myslím, že by to chtělo od toho zbytku dívek nějaký pokus, ty, co nemají co ztratit, vyrazit a zkusit tu rundu dotáhnout. 20 bodů, sice je vyděláno hodně draze na dlouhém, předdlouhém brněnském velodromu, ale zkusit se to musí. Přání bylo vyslyšeno. Sportkomplex Břeclav to minimálně zkouší. Michaela Hřebačková minimálně rozpohybovala ten peloton, ale hned by to chtělo zkusit nějaký útok ze strany jejich kolegyň. Sára Krochmalová, která teprve začíná s cyklistikou, zde byla v největším úniku v neutrálním kole první etapy. Teď Giulia Affaticati zkusila štěstí, tahle italská závodnice. Podle některých rozhodčích velmi talentovaná. Ale teď Anna Javorníková bude zkoušet štěstí, Dária Pikulík a Gabriela Bártová jedou přes tam jede i Patricia Lorkovská. Nebyla to Patricia Lorkovská, Lucia Pietřak, Dária Pikulík si vysloužila 3 body, 2 body pro Gabrielu Bártovou a 1 bod pro Petru Ševčíkovou. '83-'82 je zatím juniorský souboj mezi Annou Javorníkovou a druhou Gabrielou Bártovou, takže vyrovnaná situace v juniorkách. Michála Hřebačková si potom pokus o únik sice vyslouží okruh ztráty, ale nevadí. Ať jsem bit, jen když se peru.
Peloton opětně taktizuje. Chce to zkusit. Slovenská juniorka Laura Lukáčová to zkusila, ale odstoupila. Takže Karolina Karasjevič. Za ní Lucia Pietřák. Ale ještě se tam žene Daria Pikulík. Wow. Tam došlo ke kontaktu mezi Natálií Mikšaníkovou a Karolinou Karasjevič. Každopádně Natálie Mikšaníková si odváží dva body z tohoto spurtu. Pro jeden bod si potom přijela Lucia Pietřák. Daria Pikulík 176 bodů. Karolina Karasjevič 157 bodů, Lucia Pietřák 154. V soutěži juniorek Anna Jaborníková 83, Gabriela Bártová 82. Verena Eberhardt a Petra Ševčíková. Karolina Kresivič a Patricia Lorkovská. Takové jsou první dvě dvojice v závodě. Petra Ševčíková, Verena Eberhardt, Daria Pikulík a Patricia Lorkovská. A na velodromu vítáme i olympijského vítěze z Tokia, pana Jiřího Dallera. Vepředu se sjela čtyřka závodnic. Daria Pikulík, Patricia Lorkovská. Petra Ševčíková a Verena Eberhardt. Zvonění zaslechla ta čtyřka vepředu. Daria Pikulík, Patricia Lorkovská, Verena Eberhardt a Petra Ševčíková. Devět, sedm, třináct a dva, takové bylo pořadí. Karolina Karasjevič tedy vyhrála tento spurt před Patricií Lorkovskou. Na třetím místě Verena Eberhardt a čtvrtá byla Petra Ševčíková. Nebyla to Karolina Karasjevič, ale Daria Pikulík, která vyhrála ten spurt. Lucia Pietřák teď vyrazila stíhat tu skupinu, ve které ovšem chybí průběžně druhá Karolina Karasjevič. Jarmila Machačová, Nora Jenčušová a Kateřina Kohoutková se teď vydávají do stíhání.
Takže vepředu čtyřka, Ferena Eberhard, Petra Ševčíková, Dária Pikulík a Patricia Lorkovská. Tady jede Lucia Pietřak, která dostihuje tuto skupinu, dále Jarmila Vachačová jede samostatně. Takže stále vepředu Petra Ševčíková, Dária Pikulík, Patricia Lorkovská, Lucia Pietřak a Ferena Eberhard. Tuto skupinku samostatně stíhá Jarmila Machačová a za ní potom Nora Jenčušová, Kateřina Kohoutková, Gabriela Bártová a Karolina Karasevič. Už vystrčila rušky. Peloton se nám rozdělil zhruba na dvě poloviny. A čekají nás dvojnásobné vody. Do druhé skupiny se zkouší ještě dostat Dáša Jablka. V tomto případě to bude velmi, velmi těžké. Vepředu se spurtuje Dária Pikulík. Velmi zřejmě vyhraje tento spurt, i když Ferena Eberhard ještě bude zkoušet zaútočit na 10 bodů. A Ferena Eberhard to zvládla, podle mého soudu. Ferena Eberhard, Dária Pikulík, Patricia Lorkovská a Lucia Pietřak. Vepředu se nám tedy sjíždí skupina, která uvidíme, jestli bude mít vůli spolupracovat. Ferena Eberhard, Dária Pikulík, Petra Ševčíková, Kateřina Kohoutková. Nora Jenčušová, ta má velký zájem jet. Nora Jenčušová, Dária Pikulík. Zhruba polovinou, na dvě poloviny se rozdělil ten peloton. Dvě juniorky jsou v té skupině, tedy Barbora Němcová a Gabriela Bártová. Gabriela Bártová teď vypadá lépe v tom boji o vítězství mezi juniorkami. Zde zvoníme. Patricia Lorkovská a Karolina Karasevič, ze zadu útočí Dária Pikulík a Gabriela Bártová. Dária Pikulík, Karolina Karasevič, Gabriela Bártová a Petra Ševčíková. A nic se nám nemění v tom souboji žen, ovšem výrazně se nám mění pořadí v kategorii juniorek. Tam už je paní Gabriela Bártová z Prostějova před Anou Jaborníkovou a Hankou Runtovou.
Sára Kateřina Peterková přiložila nohu k dílu, protože je potřeba vrátit zpátky do hry Anu Jaborníkovou. Jde především o vítězství v kategorii juniorek. Ovšem v tomto případě jedou proti sobě téměř dva stejné pelotony. A Nora Jenčušová, to je dobrý motor té skupiny, která byla označena za hlavní skupinu. Gabriela Bártová teď ví, že jede vstříc vítězství v kategorii juniorek, proto i ona se nestydí pracovat na špici. Zvoníme této skupině Nora Jenčušová na špici. Dvě juniorky jsou v té skupině, která bojuje o zisk okruhu náskoku. Gabriela Bártová a Barbora Němcová, ovšem Barboru Němcovou to nevynese tak vysoko jako Gabrielu Bártovou. Osm, 13, 9 a 2 určeno rozhodčími v tomto případě. Každopádně ta skupina, která přiletěla až do pelotonu, či peloton, který přiletěl do skupiny, si připisuje okruh náskoku. Julia Fatigáty a Hanka Runtová. Peloton je pohromadě. Bohužel Johana, která má sympatické jméno Martiny, obdržela okruh ztráty. Tedy tato rakouská juniorka Johana Martiny. A my si můžeme říct pořadí. Daria Pikulik 211 bodů. Na druhém místě momentálně dvě závodnice se 180 body, tedy Karolina Karasevič a Lucia Pietřak. 166 bodů má čtvrtá Ferena Eberhardt. No a pátá je vedoucí, promiňte, nemáme to úplně seřazeno, každopádně v soutěži juniorek už vede o 20 bodů Gabriela Bártová nad Anou Jaborníkovou. Hanka Runtová v juniorkách stále brání tu třetí pozici o dva bodíky před Dášou Hejhalovou. Vypadá to, že Jarmila Machačová a Petra Ševčíková to teď budou zkoušet rozehrát pro Dášu Hejhalovou. Ta ovšem ztrácí kontakt. Karolina Karasevič to přetáhne až před Dáriu Pikulik. Nakonec ne, Dária Pikulik, Karolina Karasevič, Lucia Pietřak a Ferena Eberhardt. Dária Pikulik, Lucia Pietřak, Karolina Karasevič a Ferena Eberhardt. Takové bylo pořadí.
Ještě dvě jednoduchá a jedno dvojnásobné bodování. Čeká na závodnice a máme tam pád. Polka Patricia Lorkovská ovšem nepadla nikam hluboko, ještě dala přednost projíždějící Kláře Tarabové, takže snad bude pořádku tato polská závodnice. Patricia Lorkovská byla postižena pádem, ale vypadá to, že snad bude v pořádku. Vypadá to, že Patricia Lorkovská se vrací po pádu do závodu. A Hanka Runtová to zkouší před Gabrielou Bártovou. Patricia Lorkovská si jistě zaslouží váš potlesk, závodnice, která se vrací zpět do závodu po pádu. Nastupuje Ferena Eberhardt. Ferena Eberhardt nastoupila a vyjela pouze k hornímu okraji dráhy. V závodě juniorek se teď bude bojovat o body v tom pelotonu. Do tohoto sportu se odvážně vrhla Natálie Mikšaníková. Michaela Poulová, ne, Natálie Mikšaníková zvítězila v tomto sportu a připsala si 5 bodů. A návod k tomu, že i juniorky mohou sportovat o ty nejlepší body. Na druhém místě Lucia Pietřak, třetí Petra Ševčíková a jeden bod si vyzávodila Dáša Hyhalová, která se přibližuje k Hance Runtové v boji o třetí místo v kategorii juniorek. Daria Pikulík, za ní Dáša Hyhalová. Patricia Lorkovská teď zkouší nastupovat. Patricia Lorkovská, za ní se vydala Kateřina Kohoutková a Barbora Němcová. Ovšem celé to sjíždí slovenská závodnice Nora Jenčušová. Čeká nás ještě jeden jednoduše obodovaný sprint a pak už dva za sebou jdoucí dvojnásobné. Daria Pikulík má vše pevně v rukou. A už se stává jistou vítězkou. Lucia Pietřak na místě druhém 187 bodů. Karolina Karasěvič na místě třetím 182. Tam je pětibodový rozdíl, takže o druhé místo bude ještě velký souboj mezi dvěma polkami. Daria Pikulík a za ní Dáša Hyhalová. Tak to najíždí závodnice do bodování. Není to Dáša Hyhalová, promiňte.
Je to Jarmila Machačová. Dária Pikulík opětně vítězí nad Karolinou Karasjevič. Třetí byla Gabriela Bártová, která tak upevňuje svoje vedení v kategorii juniorek. Jeden bod si připsala Patricia Lorkovská. Peloton se nám napíná, napíná i nás, protože nás čekají ty dva závěrečné dvojnásobně hodnocené spurty. Nic už se nemůže stát v boji o první místo. Ovšem boj o místo třetí, druhé a třetí, ten se ještě rozhoří naplno. Patricia Lorkovská, ta už na medaili nedosáhne. Jarmila Machačová zkouší vyrážet ještě za Patricí Lorkovskou, takže Patricia Lorkovská, Jarmila Machačová. Ferena Eberhardt se zvedá a za ní Petra Ševčíková. Jarmila Machačová, Patricia Lorkovská, to je dvojice dam, které jsou lehce odskočeny. Petra Ševčíková nebude v tomto případě spěchat, nemusí spěchat ani Dária Pikulík, ale přesto spěchá. Ta veze Veroniku Bartoníkovou v závěsu. Jarmila Machačová, Patricia Lorkovská, Dária Pikulík a Veronika Bartoníková. To bude boj o 10 bodů. Žene se tam ještě Lucia Pietřák, Petra Ševčíková. Dária Pikulík, Veronika Bartoníková, teď s Lucí Pietřák svedla velký souboj. Dária Pikulík, Lucia Pietřák, Veronika Bartoníková a Petra Ševčíková, tak to najíždí na prvních 10 bodů. 10 bodů Dária Pikulík, Lucia Pietřák 6, 4 body pro Veroniku Bartoníkovou, 2 body pro Petru Ševčíkovou. No a Lucia Pietřák si jede pro druhé místo. Vše je tedy jasné. Zvítězí Dária Pikulík, Lucia Pietřák bude na místě druhém, Karolina Karasjevič třetí. Lucia Pietřák si tímto vítězstvím v závěrečném sprintu připisuje druhé místo v závodě 3+1 kolo. 300+1 kolo. 3+1 kolo by bylo málo. V kategorii juniorek zvítězila prostějovská závodnice Gabriela Bártová, na druhém místě Anna Jaborníková, Dukla Praha, a třetí místo uhájila Hanka Runtová, Sport Races Team. Všech těchto 6 závodnic bude dekorováno po skončení kategorie mužů. Dámy a pánové, tady nám projíždí přes cílovou pásku obě vítězky. Gabriela Bártová, Tufo Pardus Prostějov v kategorii juniorek a Dária Pikulík v kategorii žen.